Nova. Ministerstvo práce a sociálních věcí chce navýšit příspěvek na péči zhruba o čtvrtinu s tím, že by do budoucna o této dávce rozhodovala pouze vláda. Ročně by to mohlo stát více než 8 miliard korun. Proti této změně se ale staví opozice a odmítá ji ministerstvo financí. Příspěvek na péči stát vyplácí lidem na opatrování v zařízení nebo doma. Podle své závislosti dostávají měsíčně od 880 korun do 19 200. O zvýšení příspěvku chtěla v pátek ve sněmovně jednat opozice. Poslanci ale neschválili program schůze. Tak my jsme se chtěli bavit o zvýšení těch příspěvků na péči, které se roky nezvyšovaly. Myslím si, že tam je krásně vidět, že v poslanecké sněmovně se bavíme o prioritách v uvozovkách této vlády, což je korespondenční volba, nikoliv o věcech, které opravdu pálí ty lidi. Vláda má ale vlastní řešení, podle kterého by o navyšování dávky rozhodovala do budoucna pouze ona a nemusel by se tak měnit zákon. Podle rezortu práce a sociálních věcí by se měl příspěvek zvýšit od července zhruba o čtvrtinu. Za sebe říkám jednoznačně, je nutné zvýšit, musíme to udělat. A jsou tady cesty, které k tomu vedou. Za prvé o něco, bych řekl, do budoucna flexibilnějším řešením a případně, pokud bude vůle, i o něco rychlejším. Podle návrhu ministerstva práce a sociálních věcí by vláda mohla dávku upravit, pokud by se od posledního přidání zvedl index spotřebitelských cen nejméně o 5%. Bylo by skutečně fér, aby při té inflaci, která bude větší jak 5%, tak aby se ten příspěvek indexoval. To, že by o případném navýšení příspěvku nemohli rozhodovat poslanci, se nelíbí opozici. Se vlastně odcloní všichni poslanci, kteří by kdy chtěli do budoucna navyšovat příspěvek na péči, poněvadž to nebude možné udělat zákonem, ale pouze vládním nařízením. Myslím si, že máme celou řadu odborníků ve výboru pro sociální politiku i do budoucna to tak určitě bude, kteří vždycky vycítí ten moment z toho, kdy se ten příspěvek na péči zvyšovat má. Já jsem přesvědčen, že to nebude vláda dělat podle toho, jestli lidem chybí peníze, ale jestli vládě chybí peníze. Návrh odmítá i ministerstvo financí a paragraf o zvýšení dávky vládou při růstu cen chce škrtnout. Nesouhlasíme s navrhovaným zmocněním vlády vzhledem k celkovým rozpočtovým dopadům a mandatornímu charakteru příspěvku na péči, by jeho případná změna měla vzejít ze standardního legislativního procesu, nikoli pouze z jednání vlády. Novelu zdůvodňuje ministr Jurečka tím, že dosavadní proces valorizace je zdlouhavý a nepružný. Marek Bruna, Televize Nova.